Já zapínám golf. Rád dobrý, bych řekl, že jsem ho hrál naposledy 11.9., což je přesně týden dozadu s vámi, než si budete zase stěžovat. No tak vyhrál si všechno, jako není potřeba to farmit víc. Nevyhrál jsem všechno. No, tak skoro všechno, no. Skoro, no, tak. Ale to bylo jako vždycky, že jo, takže. Jinak můžete mi říct, na jakým natáčení jste byli, to bylo pro tu cinkačku, nebo zase je nějaká další kampaň, ve kterým jste vy tři a já nic. Je toho dost, je toho víc. No to je super, ty vole. To vám přeju, hoši. Jo. Vypadá to tak. Vítej ve skvadu, Flygane, ty vado, jsem nevěděl, že jsi připojil zpátky. Prosím? Říkám, vítej děkuju. Ve skvadu. Jo, děkuju, já jsem nikdy neodešel ze skvadu, akorát jsem nepodepsal. Aha. Tak kdo podepsal, že jo? No. Ale ty jsi nebyl exkluzivní nikdy, ne? A já nevím, co to znamená, nějakou, že si podepsal. Já nevím, já mám složitý vztah s tím Metlou. Tím, jak já jsem s ním spolupracoval jako první, já znám ho 10 let, možná i díl, to je 10 let ho znám, no asi. Mm-hmm. Tak, my máme komplikovaný vztah. Aha. Ale jako nikdy jsem ho nepodrazil. Nikdy jsem ho nepodrazil, takže ty spolupráce jako stále schání. A jo, a jo. Takže. Otevírám tady mapy z workshopu. Pavle, řekni číslo od 1 třeba do, já nevím, 30. 30. OK. Takže první mapa, kterou vybírám, je mapa, která se jmenuje Winter Warmer. Ano. Nemám ji staženou, je nová, nemá ale žádný hodnocení, což tě trošku děsí. Takže scary. Možná radši ne. Nechceš tam dát nějakou 5hvězdičkovou dráhu? Já dám od nepaměti nejoblíbenější. Ano. Tak, Pavle, řek, znova platí 30? Nebo jiný číslo chceš? 1. Já to jsme hráli, jinou. 30. Ty vole, jsi kreativní. Dobrý, tak jmenuje se Super Golf World. To je prostě Pavel, on jde z extrému do extrému, no. Tak. Tím pádem je to nová mapa, nehrál jsem ji, nikdo z nás ji nehrál, jo, a zapínám. A je tam narážení klasicky. Ano, yes. Opět gifted subu, připomínám, že poslední dává prvnímu 5 gifted subu, no cap. Pokud to... Pokud se nedozvíme, že nám cápek na prvním místě něco zatajil, a pokud to není zmrt, tak ano. Dobrý, já to pouštím. Yes. Dobrý, já jsem si zkonstatoval ten loophole předem, hezky. Pavle, chceš nějaký lore o této vesnici? Poprosím, tak. Ano, ano. Řekni mi svůj čepičkový lore k téhle vesnici, velice mě zajímá. Tohle mapu jsme hráli hodněkrát. Není to úplně ta základní mapa? Ne. To je přeskinovaný, ty vole. Kurva, skoro na jeden. Kurva. Už jsi hrál Pamel? Já bych dal Pamel dneska, mi to bavilo docela minule. Jo, mě taky. Ale jsme proskoušeli všechny ty mapy, no. Ty vole, no Pamel byl good, no. Ahoj, Melechare, věřím, že dnes vyhraješ. Ty vole, to je jak věřit, já a golf, to je jak věřit, že San Marino nikdy vyhraje mistrovství světa ve fotbale. Ty. Počkej, ale tohle už je mi dost povědomí, hele. No, to je, ale nehráli jsme to. Aha. Tohle jsme hráli. Ty mapy v tom lese vypadají všechny stejně, to je těžké. Já mám pocit, že jsme to... Ty pičo! Ha? To bylo tak kurva precizní, mě to normálně houplo. Mně přijde, že už jsem to... Dobrý, že tohle se mi povedlo. Jako by měl v ústech jídlo, který už někdy předtím jedl. Aha. No actually, na... mám velice dobrý steak v ústech, Melichare, připomíná ti to něco? Vole, stejčíček, kámo, mě je zle. Jak se dostanu dolů, prosím vás? A jak je propečený, Pavle? Já z nějakého důvodu, aha, tady. Jako, tak akorát, abych ho mohl normálně žvejkat, no. Takže tak akorát je medium, medium rare? Já nevím, já se v tom nevyznám nikdy, já si dám kuřecí prsa vždycky. Počkej, Pavle, ukáž ho na kameře. Já už ho sežral, já ho nemůžu ukázat na kameře. Ukáž ho na kameře teď. Já si možná vydloubuje co ze zubů, počkej. No. Počkej, ty jsi měl kuřecí? Jo. A
ty tomu říkáš steak, když je to kůže. Medium rare, do prdele. To je boomerský term, tomu se říká. Tomu říkají boomři, že to je kuřecí steak. Kuřecí steak? Bro má kuřecí prso a říká tomu steak, já mám dost. Na co? Je to kus masa. This is le carne exquisite de polo. Jsem tak levej. Ty vole, já dneska jedu. Já vůbec právě. To je tím, že to nemám nahraný klasicky, no. Bro má kuřecí steak z broskví a nivou. Ne. Přírodní ani... kuřecí plátek se zapečeným ajdamem. Počkej, já chci... Oj. Já chci takhle. Počkej, co já jsem upad, kurva. O, tak to je vedle. Škoda. Ne. Jo, dobrý. Jen mu závidíš proteinový intake. Můj proteinový intake je strašný, protože všechny mléčné produkty jsou zkažený po té potopě, co nešla 4 dny elektrika. Ty vole, já mléčných produktů jako žeru hodně, no. No jo. No. Akorát teda vůbec nedrtím svalovou hmotu, takže se mi nemá co z toho stavět. Teda tak prdel. Ježišmarja, Honzo, kurva! Díky, děkuju, děkuji. Já, to nemůžeš jet pořádně, ty vole. Měl pořádně. Kurva, vole, no teď jsem to dojebal. To seru, nesnažím se, z nějakého důvodu se nesnažím a nevím proč. Proč jsem mu pomohl do prdele? Já kdo si myslím, že pomohl? Máš černý svědomí z toho, že mi pořád dlužíš. Meličku, děkuju. Jo, no mu prošlo neplatit, tak už to není takový sásky pro něj prostě. Už víš, že to nehrozí. Je sračka, vole. Když by mu se platit, tak se tomu vyhne. Bude, kusím se takhle nefilozofovat. Okej, okay, to už. Nice. Kdy bude Gamba stream? Čili když vezmu spolupráci s kasínem... budete stále věřit tomu, že jsem morálně zásadový člověk, který jen má rád peníze? Jako to nejde do sebe, ty vole, ale... Jak nejde do sebe? Pavle, bude o tom tweet? Nemůžeš být morálně zásadový člověk a vzít Gamba spolupráci. Proč ne? Můžeš. Protože doslova ty peníze, co dostaneš z té Gamba spolupráce, tak jsou peníze lidí, co prohráli. No a víš, jak se u toho bavili, když to prohrávali? Real, doslova. Ty vůbec nemyslíš na ty lidi, kterým Gamba zachránila život. Doslova, to jsem já. Proč ty vole tady tyhle lidi vidí jenom negativní hovnu. Věci na Gambě a vůbec nikdy... Mě nejdu Jan Brunslík, haha. Ty vole. Tady tyhle lidi dělají politický content, ale zároveň jsou to lidi, kteří nedokážou pochopit, že Gamba má i světlé stránky. No, jo. To jo, no. To by měl být to. Jako zničí ti to život, ale... Zničí ti to sice život, ale víš, jak bych se u toho bavil? Ne, asi. Manželství ti taky zkazí život. A nebavíš se ani u toho. To je sračka, píčo, co to je. Ne, jo. Oh můj bože, let's go. Dobré. Ty vole, kam jsem to střelil? Co to... Počkej! Ne. Co ty vole, to udělal? Kámo, ty jsi skoro dal na jednu jamku to. Jsi děláš, prdel. Já jsem myslel, že vody do stratosféry a já tě to není. Ty vole, jsi je poslal tam normálně, já se to mít na dvě a ty jsi tam dal na kraj, já jsem to posral. Já bych se posral. Actually? Co je tohle? Dobrý. Pane Jan Brunsík, ještě jednou děkuju moc za raid, Johnnyho děkuju za 13 měsíců. Teda pane, nebo paní, nejsem si jistý, pardon. Což způsobuje obě... Jak jako, že mám vlastně? LOL kategorii. Jo, no, ty vole, taky dělal promo pro nezdravý jídlo, to je pravda. Herdíku, co se ale děje, že nemáš spolupráce, no? Já jsem už u 8 jamky, jak jako, že mám furt LOL kategorii. Pavle, myslíš si, že propagovat nezdravý jídlo je stejný jako Gambu? Jaký máš na to názor? To je zajímavý názor. Pojďme udělat thought experiment. To je zajímavý názor, velice, velice, ale myslím si, že tolik lidí, kterým zkazil život nezdravá potrava není. Nebo aspoň to neskazil do takový míry jako Gamba. OK.
Takže jsou lidi, kteří to dokážou se zdravou stravou brát zodpovědně, stejně jako jsou lidi, co to dokážou brát zodpovědně s gambou. No. Pavle, tady to máš nějak statisticky doložený, co říkáš? Ne, to je čistě jenom podle toho, jak to, jak to vnímám. Já si třeba myslím, že to obecně. Nebojí se jako říkat nepodložený data, vytažený, naleštěný špičky PR. Já neříkám, že to jsou fakta nějaký. Ale vždycky, když řeknete, že jsou lidi, kteří to baví, kteří to dělají pro zábavu a tak, tak vždycky jako mě napadne jedna věc a to je ta, že hodně velká část publika, co máte, tak jsou palci. Dospívající jedinci a tam prostě je to riziko mnohem větší, kurva. Že? Mhm. Dobrý. Webka, bro, není vidět skore, VTF, bro. Čet, hrajeme Golfit. Hrajeme tuhle tu hru už skoro půl roku, každou středu. Nikdo si nikdy nestěžoval, že ta webka je tam, kde je. Wow, je pořád na stejném místě. Teď mi píšete po půl roce, že na nejde starý vidět kolena. Skore, jo? Když skore vidět jde. No jistě. Ty vole, tak pojď. Já to cítím, čet. Já to cítím. Okay, jo? Teď sleduj, čet. Kámo, ne! Pičo, skoro, ty vole! Skoro, ale... Já taky. Albatros. Nasrát! Nesnáším golf, je to RNG. Za Albatros je achievement, Pavle. Asi pět krát. Kámo, ne, to je v piči. Nesnáším tuhle hru, nesnáším tuhle tu RNG sračku. Já taky ne. Na gambě vyděláš ze zoufalých lidí, ale zase jako na nezdravých, ty, nezdravých potravinách zase vyděláváš na lidech, co nebají zdravotní život. Prostě vyděláváš na tom, že lidi mají blbý zdraví. Tady to je těžký, protože ty jakoukoliv jednu spolupráci vezmeš, tak se najdou lidi, kteří vymyslejí nějaký důvod, proč je to špatně. Proto nemůžeš takhle moralizovat s těma píčovinama. Ale ne, asi nám to jako taky úplně jedno. My jenom s tebou provádíme thought experiment. Připravu si kreditku. Musíš si obhájit svoje čio spolupráce a tak. My tě jenom připravujeme na to, až taky vezmeš nějakou morálně neúplně přijatelnou spolupráci. My tě připravujeme na tu obhajobu, chápeš? Já když jsem měl to spolupráci s Armani, tak tam přišel do chatu tapek a říkal, ty vole, ty sponzorujou Armani, víš to, že ještě neodešli z Ruska, že tam pořád vydělávají, jak ti chutnají peníze krvaví z ukrajinských obětí. Ty hajzle. No, ale to je přesně ono, to je přesně. Ale však měl pravdu. To je přesně ono. No jako asi ono. No. Proto bychom měli vzít gamba spolupráci všichni a byl bych klid. Já budu mít spolupráci. Teď chci dělat ty oříšky, co? Ježišmarja. No. To by byla živuža, kdybych to hrál. Ještě za to dostával zaplaceno. Kdybych to hrál zadarmo a ještě z toho dostával. Ty vole, no to je. Hele, já budu za chvilku spolupráci s jedním pivovarem a jestli někdo jako napíše, že bych neměl propagovat alkohol a udělal ze mě zlouna, tak mu řeknu, OK, tak už se budu brát jako zloun a rovnou vezmu i tu gambu k tomu. A po půlnoci se oblečeme do saka, zapálíme doutník, otevřeme pivo a budeme u toho gamblit. Když už villain, tak full villain. Jak to do prdele děláte, jako... že tam vylečíte? To musíš říct, Melikare, musíš to říct jak ten Niko Kádo, jakože you made me the villain. You made me the villain. But I'm always two steps ahead. I'm always two free spins ahead. GG. Jako, chtěl jsem si připravit kreditku, ale hrám s Melíčkem, tak je to dobrý. Do prdele. No jo, hajze tam první místě. Sleduj, jak zase nepošle hajzetovi. Tak s kým nemám problém, já jsem měl problém jenom s tím, že lhal a dělal z nás hlupáka. Já jsem nelhal. Dělal jsi z nás hlupáka. Ty víš, že nemám zrovna moc peněz a takhle ještě se mnou vyjebáváš. Mhm, jasně. Tak to nevyšlo moc dobře. Ty pičo, dobrá je na to. Ty vole, dobrá. Co? To jsem si vytáhl z prdele do štěstí. Jak?
Počkej, co to je, kurva? Dexonarius. Ok, tak to tohle... se stalo s cinkačkou? Že tam nejsi, nefiguruješ. Bylo ti to řečeno, nebo ti to nebylo řečeno? Bylo mi to řečeno, nevím, jestli tomu věřím úplně. Jo, chápu. Vám bylo řečeno, proč nejsem v cinkačce? Ne, nemluvili jsme o tom vůbec. Jsi řekli, ten si oblíká, vole, kostým no krávy každý týden, toto nebude... Co? To nebude mít takový efekt na něm. Až jsme to neřešili. Aha. Dobrý, no. Ne, počkej, jako to, proč tam nejsi? Tak tam no. byly jenom 3 místa, tak... Aha. Tak v té kampani jsme jenom my 3, takže tam nebylo tolik míst, jak minule. A to určil kdo, že tam jsou jen 3 místa? No ten, co vymýšlel tu kampaň. Aha. To jako za to nikdo nemůže. Mně bylo řečeno, že už mám vyčerpaný potenciál, no. Co? Co? Cože? Wow, to je dramatické. What the fuck? No tak prostě už se mnou kampaň udělali, byl tam ten porol. A jo, tam ta vlastně cinkačka. To děláš strašně dlouho, jo, tak to chápu. Ty vole, to ti řekli ještě slušně teda, tak to už chápu, já jsem byl já jsem se trošku lekl, jako že ti někdo řekl, že už jsi vyřízený jako kompletně, ale v rámci té kampaně, jako tak to obecně, chápu, ty no. jsi tam strašně dlouho, ty vole, tak to jo. Ty vole, no. Já už jsem si představoval toho Pavla na tom vozíčku, jak Hector Salamanca. Vyřízený úplně. Okej, okay, já nevím. Last chance to look at me. Vy jste to vzali tou levou stranou? Ting, ting, ting. No, jasně. Však proč bys to bral tou pravou? To jsem kokot, evidentně. Nebuď na sebe zlej, Jardio. Furt tady je Melíšek na posledním místě. No já ho doháním docela rychle, ty vole. To bys potřeboval na 14. Já tam jedu. Dobrý. Ding, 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 rozjíždím svoje kolečkový křeslo. Ding, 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 ding. Ukáž, 58-65. Já si myslím, že vás ještě doženu, kucí. Moc na mapa na to nemáš, no. Tři jamky, jo. Tři různý jamky. Počkej, to myslíme jak... Skoro, kdybych dal víc, kdybych dal větší intenzitu. Ty vždy musíš být intenzivní, Pavle. Ne, jo. Ty vole, frizo. Pičo, na dva, dobré, dobré. Linux mám 10 rezervů, to snad nedoseru tolik, ne, ty vole. Jo, jo. Ty krávo, vodom sázky zase. Ježiš, tady jsou zase nějaký fintatury. Co tahle hra má prostě zlákama furt. To je zase jako RNG, ten výbuch tady, nebo co? A není to no skill, to je vždycky na stejný místo, podle mě. No skill, jak blázen. Herdio, nechceš se pohnout, ať ti nežduchnu? Už tam nejsem. Aha, dík, tak ty jsi mě žduchnul do prdele. A jo, ono je to od stejného vydavatele vlastně. To je no Team 17 všechno. Že vy máte nějakou skrytou spolupráci s Teamem 17 a proto prostě chcete hrát jenom ty zasraný hry. Příště ještě Escapist budem hrát. Herdio, kdyby jsi věděl, co jsi mi provedl, tak se směš, ale pora. Já jsem ti... Ty jsi mě odhodil úplně do hovna. Honzo, můžeš mi vysvětlit, proč když jsem se zeptal chatu, no. k jakému zvířeti by nejvíce přirovnali naši komunitu a chat, tak napsali Linux drak? Do prdele! Zvířeti, počkej. Kurva. A? Počkej to, a? Co? Co tohle bylo? A? Huh?
Já nevím. And this is the same mistake all over and again. This is the definition of insanity. Because I'm doing the same shit over and over again. And I'm expecting shit to change. Ale proč si to resetuje furt? Emanu, I am becoming loco. To musíš dát na jednu? Mi cabeza. Nemusíš, nesmíš spadnout do vody. Esta no funciona. Yo soy muy loco. Sračkava. Melichar by mohl, ty vole, stejně... Hej, kdo mě žduchnul? ...jít RP2 Gos. Ty vole, Melichare. RP2 Gos. To je ten mexický gang GTAčku. Ty jsi mě teď vyžduchl ven, ty vole, ty... To si děláš prdel, ne? Kdo to byl? Kdo z vás to byl? To byl Prazmrt Pavel. Co? Já jsem se nikoho nedotk. Prazmrt Pavel. Já jsem se nikoho nedotk. Hej, to si děláš prdel! Kdo to byl po druhé, kámo? Dvakrát mě někdo vyprcne do té vody a mě to resetne. Ty vole, jsou s námi v téhle místnosti a už... Co já mám dost! Rychle pryč. Ty to neskýhnu. Pryč, honem. Díky bohu. No jste to stihli, obara. Ty vole, a... Melíšku, ty chceš válku? Melíšek prostě to bere tak, že když nevyhraje, tak aspoň někoho pozlobří, aspoň bude ten morální vítěz. Klasik. Nazdar, ty pičo. To je stejně jedno. Nejsem poslední, první nemůžu být. Nazdar, mám under par hodnocení poprvý, já co hraju tu mapu. Nazdar, Eagle. OK, failed successfully. Šance osoba 4, losujeme, ale pán není šťastný. Ty vole, všichni to dali, GG, z komu dávám 5? Byla poslední? Ty vole, to je 10, tak trapný do piče, to je tak trapný to hrát s tím Honzou, to není vůbec ani zajímavý. To není vůbec ani vtipný, ani nervy drásající, to nemá prostě v sobě nic, žádný emoce. Jediná věc, která se nemění, vlastně žádný týden, co hrajeme, je to, že Melichar je vždycky poslední. Melíšek 10 minut zpátky. Já s tím nemám žádný problém teď. Prostě. Já s tím nemám problém. Honza přišel stejně jako Vojta dneska na můj stream a napsal Melichare, klesají ti saby. Zdravím, překvěděl jsem přišel, bude dnes Loláda. Geralte z Pivě, někdo psal v chatu, že Hajze dneska půjde brzo, tak možná bude Loláda, možná ještě dáváme jednu před koncem, no, na dobrou noc. Aleši, řekni číslo od 1 do 30. 16. 6, 9, 12, 15, 16. Sol? Čemu se směješ, Herďo? Čemu se směješ? Já nevím. Čemu? Přiznej se, ty pedofile. Mě to ani nenapadlo, OK? Mě to napadlo, OK. A máme ochycenýho. Jo, proto se Pavel rozhodoval mezi 1 a 30, ty vole, to je super, no. Tak, pouštím. Ale je pěkná. Jmenuje to Salt with your friends. 16. Já si říkám, proč se tak začne smát. Jo. Kus, a jestli to nevíde, tak sapnu jí v OK4 si dal, že? Ty jo, co jsou... Tukaj. To vypadá jak Trackmania. Já miluju Trackmany. Aha. Ale mám radši seriál Squid Game. Jasně, proto hraješ Fall Guys, no. No proto, už jsem myslel, že mě vyšoupnul. Jsem to dojebal hnedka v prvním. Pojď. Můj pes. Ty vole, ne. Tak, dáme tune, tak já ti dám un. Tak, ukáž. I'm playing boy, this ain't no country club boy. Kurva. Chat, klidně si vsaďte, to kdo vyhraje. Easy mapu. Klidně se vsaďte, začněte si zvykat na tohle, až vezmeme ty gamble spolupráce, ať už to máte naučený. Sázejte. Tak, správně. Aha. Ty vás se toho neměl bát. To
píči. Frenzy Screamer, nemám ještě koupený samony, já budu otevírat, jo počkám, jde otevírat, to je čtvrtek, jo? To je moc skiffy na mě. To si děláš! No, no nic. Dobrý, ale jako to, že jsme safe. Řekl bych, že chystám kreditku, ale furt hrajem. Já taky asi chystám kreditku. Jasně, Aleš, jo, jasně. Můžu poprosit jednu Furt hrajem s Melicharem, takže je to vždycky vždycky playable, protože to má v křestní méně a třetí L za to, že, nedo, že nemá LCS titul. Děkuju, dohromady tři Lka budou stačit. Děkuju. Jo, jo. Jen počkej. A není náhoda, že jsem jediný, kdo nemá L ve jméně, že jo? Je to tak? Počkej, co? Nemá L ve jméně, no. Ten to Apex Reason taky ne. Jak jakože ne, Pavel, Aleš, Melika. Když vymýšleli, když... Já zapomněl, jak se jmenuješ. Ne, já myslím, že řešíš přezdívky. Ty vole, tvoji rodiče byli nadčasoví. Oni byli jak Bart z Marge v Simpsonovi, když vymýšleli Bartovo jméno a říkali, takhle se nemůže jmenovat, protože se to rýmuje s tím letím slovem. A oni normálně byli tak nadčasoví, tvoji rodiče, že ti schválně nedali L do příjmení, aby nikdo nemohl říct, že jsi Elko. Strašně nadčasový. Mm-hmm. Ale Enko má ve obou verzích. A nakonec to dopadlo tak, že místo Elka se mu přezdívá Burst, takže to moc nepomohlo. Jako Enko. To je stráčky, vole. Wow, já, jsem, okay. Já jsem nikoho jiného neslyšel referovat na Hajzeta jako Bursta, krom tebe, Melichare. Co? Co? On tak doboluje, on... Tak mu můžou totiž říkat jenom nejbližší přátelé. Jo, tak. To je tady nějaký duch normálně. To... Melichar to vždycky správně twistne, kámo. To je ten gambler. To bylo zvláštní. Já nejsem první, ty máš ty seš furt první. Já jsem vždycky první na začátku, ale pak to čouknu prostě. Tak, přesta... tak to chodí na kanále Flagans. Já mám malej attention span prostě. Nemáš. Ve 32, no. No, je mi 33 a jsem tady nejvíc ADHD z vás všech. To je jiná jamka, ne Honzíku, nebo co? Já jsem zkusil, protože některý mapy to nemají fixnutý a jde to vlepat, víš, takže... Jo. On zas s námi chce vyjebať? Chci? Proč? Ne. Proto. Co? Dobrý, hrdě, dobrý. Kurva! Melichare, ty vole, já přísahám. Elko, já ti chare, normálně ty vole, ty už teďka to vzdal, přijdu zhodit pojistky, teď? Aby si zas myslel, že ti vytopili komu. Hej. A dost. Hej, proč jsem zase... Nazování pojistek, to dělá jinde. Ale... Já jsem úplně já na začátku, toho, chápeš to? Pod vodou. GG. Můžu poprosit o jeden cancel, Aleše, děkuji. Jo, cancel. Tohle už bylo trošku přes čáru i na mě a to, jako můj humor nezná hranic, ale i tohle mi přijde extrémní. Jo, jo. Tobě hodně chyběly ty streamy, ty 4 dny, já to úplně cítím z tebe. úplně to cítím prostě. Od začátku, to jsou takový nesmysly, ty vole, to je... Já jsem na tiltu, kámo, já jsem měl perfektní pozici. A Melišek mě prostě vyjebal. Kde je primátor Ostravy teďka? No, nevím. Aha. Melichare, ser na to, vole. To je taktika. Ser na to. Fakt ale... na to, ser. Proč mě to vždycky vrátí do té pozice předtím a ne na tu pozici, kde jsem byl? Ale tak by... Hrát to na muravnictví po čtyřech jamkách, to je... Blízko, blízko jako jsem, funguje blízko. Mu to, jo, protože bych to dal na dvě jamky jinak. Blízko jsem. On se snaží podělat s tebe, abys byl horší jak on prostě nehraje na vy, on hraje na to, aby nebyl poslední, bych řekl. Ne, já to jedu na to, že když bude zbývat pár vteřin, tak já budu u jamky a budu ho odjebu ho na poslední vteřinu, ať má 14. Chápeš? A já ne? Takže takhle, reálně, když si to naplánuješ. Tak jo, to můžeš docela skurvit. Tady na tom se tak blbě dohání, Pavle, kurva, proč máš opět? Už mi to skurvil hodně, takže. Protože jsem clean! No já jsem už se bál, že chci říct, že klidnej, už jsem se chtěl smát. Chybíš. On to zase čoukne, neboj. Že se mi to nepovedlo pořádně proměnit.
Nechce mě někdo šoupnout, prosím. No, dobrý, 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 dobrý. Co to je? Dobrý, aha, dobrý, dobrý. Co to kurva? Dobrý, zase dobrý. Tak, teď chat sledujte, jak to přesně trefím, hele jo. Ty vole, hezky. Ano. Ano. Zadil jsem na tebe všechny body u Boilera a ty to pojebeš. Radku, když si chceš na něco vsázet, tak si musíš vždycky udělat rešerši. A kdyby se skoukl na jakýkoliv rešerši stream z golfu, tak bys mi tam vždycky viděl posledního. Takže to je jako jenom no tvoje... No a tímhle chcete propagovat gambu, vyloženě si sadí na flagana na golfu. Research, ty vole. A náhodou mě to připadá docela hezký, protože Melichar je vždycky člověk, který nejvíc chce hrát ten golf, i přesto, že vždycky platí. Tam je prostě mě vidět baví, tak ta láska k té hře a že mu vlastně vůbec nejde o ty mě to baví, tak. Se vždycky u toho nejvíc zasměju, nevím proč. Melichar kurz 8,50. Radku, prosím tě, jestli ti můžu doporučit, nikdy neinvestuj peníze. S tímhle tím mindsetem nikdy neinvestuj peníze. Melichar má prostě v golfu kurz, jak tady až veselý, když byl proti Mavarovi, doslova. Melichar je ten kůň, co po závodu jde na salám. To bylo kolik zdal, Pavle? Kolik zdal? 4, dobrý, už tě doháním, ještě 3. Ale hodně jsem to posral, hodně jsem to posral. Jdu hrát. Ty jsi like můj, Pavle. Logo, ty fuck? Jsi můj. To je worrying trend docela tohle. To je sračka, píčo. Potřebuju více peněz pro zlepšení gameplaye, prosím hodit. Takže gamby si, že chceš říct. What the fuck? Sekundovina, ty vole. Nemluv tak, prosím tě, nesluší ti to. Tak 5, no. Honzo už si vysvětlil, jak je to s těma fusama, že jsi nejedl tu kůč. Jsem nejedl co? Kůč. Jo, kůč. Ty jsi kokot. Kůč. Nebo byla nějaká kůč snězená. Ach jo. A nejlepší bylo, jak já jsem napsal jako několik otazníků a mě to lidi začali vysvětlovat. No přeci kyselé pH, to způsobuje tohleto. To je extra. Tam výborný, no. Do píči! Kurva. Nevadí. Okej. Dobrý, ještě jsem to klašnul, je to v klidu. Použitelné. Jaj. Melicha rozdává rád peníze, když furt prohrává, je to tak? Ne, nadarmo jméno jednoho ze tří králů je Melichar. Ano, Melichar dal Ježíši kadidlo. No. Mně je 33, takže jsem takový Ježíš Kristus tady. Aha. Historie se opakuje. A já jsem myslel, že když, že jsi nakaděnej, jsem myslel. Co? Tak jsme se bavili o tom kadidle a ty jsi říkal, no mě je 33, já jsem taky... To si děláš prdel, ne? Díky, díky. Jako, co řekneš. Já děkuju. Čekal jsem, že řekneš, že jsi nakaděný. Co ti no, jebe, Honzo? Nevadí. Já jsem to byl omylem, přísám. Zase jsme u toho. Ty krávo, mě tam sabotoval normálně. Ty vole, ten hajze to trolí, to je strašný. Jo. Herdio. Nežije, on takže, umřel. Takže radši chceš dát suby Hajzetovi než mě, jo? Chápu to dobře. Nebo co to bylo jako tohleto? What the fuck? Šest rozdíl, to půjde. Kluci, dáváte tuhle neděli Dalen Dawson konečně? Asi ne. Já jsem v Praze. Už zas? Jo, já jsem z toho taky nešťastný, ty vole, já jsem procestoval za poslední 3 týdny 20 000 kilometrů. To je dobrý. Hezký, máte tolik kampaní, ty vole, já vám to přeju. Ne, to je. Do kina, jo, no, ale. Aha. Ty vole. Co ti jebe? Na co jdeš do kina? Mě to vrátilo. Já jsem blbec. V sobotu je EAFC Pro 25 Launch Event. A v neděli pak jdeme na romantickou večeři s Barčou.
na co další bylo, co bylo to první? A v neděli jdeme na toho Interstellara na 70 mm projekci. Jo. Právě. Wow. Degustační menu, jo? Jdeme, no, nebudu říkat, do jaký restaurace, ale jdeme zase na fine dining. Já jsem kývil na ten EAFC pro launch event, jenom abych tam vydělal peníze na tu večeři a na hotel a na to kino. To si... Ne, ne. Ejo. Dobrý. Klač. Jaký klač? Dobré, kurva. Dobrý. Tak to nebyl klač. Tohle taky nebyl klač, no. Kožinko, ty už tam seš? Let's go! Jaj? Ty mě zase chceš vyjedat. No jo. Ty vole. Hej. Ale mu to nepomůže, Teda pokud z toho nebudeš na 14, no. Co je nejhorší, že on mě pingne vždycky v tom pohybu, takže mě se to počítá za jeden extra. Ježíš, to už nevypadá golf tohleto. Tohle už není golf, chlapci. To už je nesportovní. Já jsem blbec, já to projedu kvůli tomu. Prostě ne, neskutečný. Já si to vůbec, ale nejde mi to. Ale prostě je to fascinuje, on prostě vole, vždycky remcá, že musí platit, pak ani neplatí to, co má platit, a pak stejně hraje golf tímhle způsobem. Může GG, já to mám za to, že jsem content maker. Content maker. Jo, pošlete. My všichni děláme non-tent, já jsem zapomněl. Ne, někdo dělá non-tent, někdo gejter. Prdele, kurva. Pavle, zkaž to. Ne. Stejně neplatíš sabi, jak to? To na 4. Honzíku, kam plaveš? To je v píči, fakt. Honzíková cesta je nějaká dlouhá, mi přijde. Jasně no, Aleši, zkus mě trefit příště. Ne, to jsem neskoušel tebe. Já jsem jo. No, fakt? Jo, jamka tak 20 cm a dáš full, určitě. No, to abych se vodra. Že naše komunita se rozroste o pár šlechticů. Let's go, nových 5 členů Pavel Smečky. Au. Vůdce Smečky promluví. Big Bad Wolf je tady. OK, no tak tady. Hrajem golf a dva lidi se tady hádají o tom, jestli je kouření cigaret peťáctví a teďka říct kouření péra. O čem se to kurva bavíte tady? To jsem ti teda nepomohl, že? Teda. Děláš si prdel. Jsem ti to neskurvil moc. Uživatel s nickem potřebuju Cigo je tady poprvé a píše příští hru se snaž. Má pravdu. Mm-hmm. Sadil jsem bodíky u Hajzeta, snaž se. Klasika. Já jsem se odjebal sám. Já jsem ti neodjebal, že jo, Aleši? No! This is a nightmare. To nemůžu, co to zkouší? To nemůžu posrat, ty vole, nemůžu Hajzet nedo... Počkej. Pět bodů mám lít. To nedožené. No, to jsou moc jednoduchý jamky na to, aby toto... A kurva. Ha? Dop! Já jsem smolař, to je šílený. Já musím jít na jistotu, to prostě nesmím čouknout akorát. Čo, dejte palec nahoru, pokud taky máte v životě občas smůlu. A jestli pokud někdy spíte, taky palec nahoru. Yeah. A jde to uhýbání Flajganovi, jo? Jenom abych řekl. Dobrý, neuhnul jsem mu. Co děláš? On targetuje mě, jo, Melíšek, jenom. On nás targetuje v oba, chápeš to? Ne, jenom mě. To byla náhoda, že tě to trefilo. Co tě trefilo taky, no, to bylo. Ty kričo. Melichare, bavili jsme se s Vojtou, že budeme hrát zombíky.
Jo, jo, bavte se. Jakože ve třech. Aha, jaký jo, zombíky? Kotko až vyjde. Jo, kotko. Koho tam budete mít toho třetího? Určitě já, kapa. Dobře, tak ve čtyřech s Mášou a s Nedrikem. Yeah. Aha. What the fuck? Dobrý, je prato, Pavle. What the fuck? Pěkně Melíšku. Prostě. A proč tam není Melíšek? Kde? Na to, Pavle, pak se na... Oh, OK. Chvilku mi to trvalo, měl jsem dlouhý vedení. Vyprcaná mapa tohle. Čemu se smějete? Nic, nic. Ha? Jak? No, tak GG, chlapci. Tak to je poslední jsi mapa, jo? Head, jo? Udržel jsem pozornost celou dobu. A co máš s tou pozorností, když máš skvělou pozornost? No jenom když mě něco fakt jako natchne, ale jinak mám pocit, že to i s tím lolkem jako celý život. Tentokrát si nebyl že... rozrušený tím, kolik lidí je ve spolupráci, aspoň. teď Pavlovi teď vždycky, to, no. Pavla vždycky moc rád podpořím 5 vychlazenými čerstvými sabečky. GG's. Bez čepičky, jo? Bez čepičky vždycky moc rád podpořím. Děkuji, vážím si tvojí podpory, Melíšku. Já děkuji, tady je 5 vychlazených. Děkuji. Ty vado, no. Vidíš tu ochotu, Honzo? Tak ty aspoň ty nekecáš a nebalamutíš. A to by už poslal, co dluží, ne, ale poslal mi 5, aby se neřeklo. Tak, Melichare, 1 až 30 číslo. Já jsem kolega bez 13. filtru, no. To je číslo, který slyšíme poslední dobou na internetu velice 12. často, tak to mám nějak v paměti. No tak to je skvělá mapa. To je pěkně kundi hvízdácká mapa. Ty kundi báde, pojedeme do Grand Restaurant B-word? Freebie, nedostal jsem sub, tak já jdu zpátky k Honzíkovi. Co to je? Wow. Správně, chat, přijďte jenom vysvětlovat. Ještě to mám v názvu Freebie. Co to do prdele? Kde je tlustej Karl, když ho potřebuješ? Ježišmarja, zase mapa, která nevyžaduje skill. Pavle, budeme bojkotovat. Ty připrav vole. Připrav si hlasivky. Ty vole. Tak to je fakt úžasná mapa. Ty vole, wow, to je geniální. Wow. Melichare, kdyby jsi radši byl rád, že si poprvý za 30 map po sobě dal to hole in one. Wow. To bylo intro k meteoře tohle. To jsi asi vybral ty. Ježišmarja. What the fuck, co to je? Ty pičo, co to je, Honzo, to nemyslíš vážně? To jsi vybral ty? No. To jsi vybral ty, Melichare, ty jsi řekl číslo. A mi zaskočilo něco. Hele, už po dvou jamkách už jsme rozdělení, takže jako nějaký skill cap tam bude. Já to choku za začátku, pak to vždycky comebacknu. Nebo Melíšek to chokne ještě víc, to je... Já to čouku furt. To je tvoje strategie prostě, no. Neposrat to tolik, jak Melichar. Zatím se to vyplácí. Jo. Do psího poštěváku! Co? No, slyšel jsi dobře. No, dobrý den. Nice, zdal jsem to za roh. Protože jsi zdal tvaroh. Ježišmarja. A bagetos? Jsem měl... Dal bych si tvarohový ty buchty, ty makový buchty. Já bych si dal lípánka. Co bys si zdal? Lípánka, to je taky tvarohový. Jo, to je no. Já jsem nesledoval tu mapu, já jsem blbej. Já jsem fakt idiot, to není možný. Ty vole, já nemám co říkat. Brosky! Děkuji ještě jednou. Borci, tady se to, není to dobrý. Very funny, ha ha ha. Good job. Very funny, Melichare, very funny.
Teď se doslova vrátí na to místo, kde byl. To je taková vyjebávečka tady. Kámo, ale já jsem se vrátil na hovno. Proč mě to vždycky vrátí o jeden zpátky, jako tam, kam nechci? Děkuju moc, ty vole. Mě tak pomohl ten Melichar. No vidíš. Já nejsem jenom škarohlíd. Chyče tady toto. Ježiš, já vidím tamhle jsou, ty budou nadšený. Že? No ty budou nadšený. No ty budou nadšený, jak vidím tohle, no jo. Ej vole. Co se zde? Jo, tamto. Už vidím, Eliška, už vidím. To není prostě možný. Tomuhle se říká golfový edging, to je fakt moc. To je ta karma, víš, Melíšku. To je za to, že to všechno golfový edging, než ten klistýr, o kterém jsi říkal. Co? Maskérce, vole. Ty vole. Jako týho T-Mobile. Maskérka. Myslím, že mě nebo Vojtovi něco dělala make-up nebo tak. A Vojta se najednou před ní zmíním. Oravec, dělal jsi tenhle týden už klistýr? A ona se hrozně začala smát, ne? A ona jako nepochopila, že to je jako seriózní otázka, že si nedělá prdel. Ježišmarja, tam byl secret a já jsem to trefil na jeden. Hustý. Cože, jako fakt? Jo, byl tady secret, no. To je zajímavý, že o tom secretu víš, Honzíku. Here we go again. Je to fakt hajzlo, ten nedostane, i když vyhraje, nedostane ode mě soby. Jasně no. Herdina byl Melíškovi. Já prostě na streamu ukazuju, jak vybírám mapu random číslem, co řeknete vy, ale jo, byl jsem připravený. Mám nahraných... Máš je všechny nahraných. Mám nahraných prvních 150 map, ze kterých vybíráme a všechny si je pamatuju, přiznám. No, ty říkáš 1 až 30, tak máš nahraných 30 map. Jak 1 až 30? Já vždycky dám další stránku, ty vole. Fuck! Vždycky dám prvních 30 z první stránky a tak dále. Ale viděl jsem Herdio, viděl jsem to. Ty vole. Do prdele. A dost. Aha. Já potřebuju strašně moc čůrat. Ježiš, no mě je zle, dobře, tak... Tak já už na výhru asi nehraju, no. Já potřebuji strašně čůrat. Tak kdy je Herdě, tady bude možná dlouho. Nevermind, nebude. Jo. Co to je? Potřebuji čůrat. Tak víš čůrat, ježišmarja, kolik je? Za 5 gifty sabů. Kamu normálně... Já jsem idiot. Dělej si to jak ten cápek, jak měl prostě The Sims v real lifeu, tyjo. A dej si tam ceník, že prostě jakoukoliv činnost, co uděláš i dole, tak divný, bude za určitý finanční obnos. Na první dobrou, to je divný. Honzo, ty jsi to dal na první zápas. Jo, tak se musí koukat na tu mapu. To je divný. Jak? Tak se koukejte na tu mapu. Koukejte se na tu mapu. To je nějaký divný. Ach, jo, vole. Já si koukám na tu mapu a to se dá nepostřel, jako nevidím to ani teďka. To je úle, hrát to s tím lhářem, to je síla. On ten má nahraný, to má nakoukený zvíř. Mám je teleport. Je doslova úlet, kurva. To je moc, vole. Doslova funny středa. Funny středa s kámošem, on to tryhardí, to je síla. Jo no. To je úlet. Okay. Tak to jsem nestih moc. Nevím. Já nevypálím to tolik. Možná něco tam a já jsem se nestih podívat, kurva. Co? Pojď. To nevadí. Whatever. Ty stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Viděli jste to, tam byl taky... Baxcos. Taky ty vole, tak to na. Okej, okay. Halus. Co tam bylo, Pavle, taky? Já nevím, něco tam šajnilo, ty vole, nevím, jestli to nebyl ten portál. Tady jsou různě secrety, já to vždycky hledám, když začne to kolo. Aha. Co se děje s mým být? Aha, Gere, děkuji za 4 měsíce, vítej zpět, děkuji. Melichar šel čůra, dostal 5 gistit.
no to fakt. Ty vole. On se fakt jedno slitoval, já to mrdám, ty vole. Tam byla postavička nahoře, no. To je, kde jako... je tady ten secret, kurva? No tady no, je na sus, hledám, ale nic nevidím. Tady je jo, já už ho mám, sus. Já už ho mám. Jo, jo. A kde? Na spawnu, když se podíváš úplně doprava, tak tam jsou ty schody. A úplně dole jsou takový kamínky cihly pod těma schodama. A když to střelíš mezi ně, tak tam je velký boost, který tě vystřelí nahoru. Aha, hustý. Ale jak to poznáš, to tam není ani jako, že by tam no nepoznáš, tam něco, co nesedí do té mapy, vždycky hledám. Před rokem a jo, jo, to byla chápu. Sláva, dnes mě skurvila fialová vláda. Oh. Okay, to je moc pěkný. Kluku, už jsem něco hodil až na freeze, toho sedu XTD, tak přehodím i něco tobě. No, to, že to chápu, neznamená, že ten secret uvidím, jo? To si jako ujasníme. Tak nějakou podporu. Já jsem ředitel tohohle autobusu. Vlastně no. Asi bude muset být ředitel, aby tady tohle byl schopný splatit všechno. Už nedávám gifty, aby by the way. Jo. Ne, seriózně, už nedávám. Já nestreamuju, ty vole, abych byl v mínusu. Jo. Aha, tohle je těžší, než jsem čekal. GG. Longbowe, děkuju moc za 500 korun, moc pěkná zpráva, co jsi napsal, tak drž se. Drž se, jsem rád, že ti jdu pomáhá, kdybys potřeba koupit moc, když se svěř. Děkuju za 5 kilíčko a chudák Feristo. Jsem jen noob. To si děláš prdel ze mě. Erdino, očividně taky. Vypl ti motor trošku. To prostě musíš dát plnou, jako vždycky, no. Jo, tady nikdo nehrál Jetpack Joyride v mládí. Ne, ale že bys to třeba musel odměřit nějak správně, nebo že by tam byla tolerance, ne, prostě max nebo nic. Mm-mm. Tak. Co pak je tohleto? To vypadá jak mapa z Treasure of Montezuma. Takhle. Možná víc. Tak. No. Škoda. Nemáš ten secret zase. No já to hledám, ale ne, jako někde tady je, ale nevím kde. Sral bych na secret. No, je to těžký trefit, ale jako zkus to můžete, ale... Jo, aha, co je tohle? Já jsem to furt nenašel. Ta lepka nalevo, halo? Ne. Nedáte ne. Mi zase nějaký velký... Někde, ne. Musí, být, někde ne. Musí být portál. Je portál na začátku, ne. Když je má na tom kopci. Na kopci? Aha. Když se podíváš skrz toho kopce, jak tam něco je. Kamo, ne. To se mi ne... Kdo se více mali. Předvede? Pojď. Zrovna jsem nedávno koukal na video od Petra. Starý tak 6 let, kde si hrál golf se Strakem Matesem. Šlo ti to ale líp? Ne, mi to šlo stejně. Problém je v tom, že v dnešní době všichni jsou tryhardi a hledají nějaký zkratky a trénují to ve volném čase. Mezitím, tehda před těmi 6 lety, to bylo čerství, bralo se to jako zábava a ne jako druhá práce. Oh. A nemířím tady, nemluvím tak o nikom specifickém z této party, to je jenom jako tak obecně. No, to je tak, když se dohodneš, že budou prachy za výhru, no. No to je hrozný, ty vole, když to najednou, když to někoho, tak se mění. Skáčem si tady, no, Honzo. Co? Kem? Já to tak jednoduchý, to není. Ten hajzet už sama nehraje, ty vám hraje jinou hru úplně. No jasně, on tam, on střílí úplně na druhou stranu, skáče, ty vole. Nejde mu to vůbec. Ten secret není zase tak jednoduchý. To je za secret. To si děláš píšu. Ty jak se dívej. Ty vole, že bych to ještě otočil, on to tady, poč, on to tu čoukne. To je za secret, to je secret? Jo, každou mapu je secret, přes který to může dát na jednu jámu. Fakt jo.
Ježiš, no, jenom je čoukuje, když se na něj lidi dívají. A je vždycky kalíšek, do kterého má. Nazar 12! Easy. První pokus. Easy, no. Jsem pořád první. Ty vole. Takže do kalíšku musím, jo, abych vyhrál. Komedie, ty vole. Kde je tady kalíšek, take, risknu to. Kde je secret? Secret! Vidí někdo ten secret? Ne. Já ho vidím. Kde? To je. Zkusem. Kde? Jak ho vidíš? Tak ne, ty vole. Nazdar. Já tam zase aha, full. Tak to je, never mind. No jasně, já tady full nejde, vole. Ups, ups, ups. To byl secret z týdne minulý mapy. To je co kurva, co tady máme dělat? Jak když to mám moc oddálený. Trefit se do té trubice. Ojo. Aha. Já jsem spal konečně jenom z práce. Užívejte. Přeju vám krásný středeční, pohodový, ničím nerušený popracovní večer. Kdokoliv pracuje, má ode mě obrovitánský respekt. No my jsme si to zkusili spolu, co? Tu práci, to bylo hrozný. Automaticky nejste jako já a to už jako... To si děláš si prdel, ty vole. No Melichare, já jsem to jako cítil, tu práci, když jsme museli natáčet jako 6 hodin, já jsem se bál se zeptat, ale mě jako dneska ráno bolely záda. A jako bál jsem se zeptat tebe nebo Vojty, jestli vás taky, ale... Ne, tak záda mě nebolí. Říkám si, že jako přemýšlel jsem, z čeho to ty vole jako má. Ale jako tak divně, jako bych dělal pohyb, který jsem nikdy v životě nedělal, a já myslím, že to je ze včerejška. Hezky, Pavle, máš to na stejno, jako my, který jsme tady normálně. Já jsem tady celou dobu zkouším, nejde nic. Ale je to satisfying. Je, no. Kurva. Co když jsem na pracáku, dvojitý Bčko i tak. Umět si vydělat, i když děláš hovno, je umění. To je ten secret. To vidíme rychle, který tryhardí fullcast věc jako fake and overalls. A tak... Ale ta... Asi jo, no. Kdyby vyhrála, tak mluví jinak, true. Tak, kde je secret tady? Na secret už seru. Už ho vidím. No. Tady a dopadne to stejně, jak předtím. Aha, mám to ne. Tak zkusil je jsem těžký, ho, no. Je těžký. Vy ho nacházíte? Ježišmarja, to mě nebaví, to mě tak strašně moc nebaví, ale dal bych co z toho tě ještě jednu hru. Ua, ok. Nice. Novou mapu bude vybírat poslední na týle, jo, takže Melichar, no. Počkej, to už budou tři mapy, to chcete zase hrát golf celou noc, nebo co? A ty peníze potřebuji vydělat zpátky, sorry. Říká, už nebudeš giftovat. Ne, 10:30, takže budeme hrát stejně. Už negiftuju, tyhle po třetí už by to bylo trapné, kdybyste si ode mě vzali peníze, ne? Když doslova jsem oběť povodní, jo, nemohl jsem streamovat a jsem minus strašně moc peněz kvůli povodním a ty vole, vy tady ještě ze mě budete vymačkávat prachy, ne? Tak ty máš být špatný lol. To je fakt úlet. To je ta pokora, jo, kterou se vlastáte. Lol. Kurva, co to? Just be better, lol. Ne. Jak jsi to dal na dva? Jsi prostě tak dobrý, Honzo? Secret? Já to fakt už houstám, ty vole! No. Tam na mě čekal, jo, Melíšku? Jo, čekal jsem. Zasranej kemper, vole. Hrdě, co tam děláš? Pavel, tak musí být tam jezdíš z bodu A do bodu B, tam a zpátky. Nech mě. Jak jsme na tom? Tím se teď boomeři baví. Hrdě, tím se tím doslova seš taky boomer, přestaň furt mluvit, jak by ti bylo 20, ty vole, není ti 20. Ne, ti na to kolikrát by řekli, že jsem starý, jsi starý taky. To je pravda, no. Aleš už je moc starý na to, aby poučoval termíny jako chlebovej náser.
kurva je. Fíšek si vždycky něco vymyslí. Bože, to byl... Co? Pane, Mike, jak vždycky... Proč to nejde? Proč to ne... Jak jste to mohli dát na dva? Nejspíš máte peroproktální píškel, nasadíme širokospektrální antibiotika a uděláme biopsii. Kadiová se o vás postará. Ne, ještě ne, spadne, ne, to bylo. Škoda. Dvada! Chat, já myslím, čekám na den. Pan, streamuje zdaleka nejdelší dobu, ale jediný mu to katuje ten mikrofon po každý, co zavře. Já čekám na den, kdy se s Vojtou budu chtít bavit do doktoru Houseovi a Vojta mi řekne, ty by ses měl radši podívat na doktora Mezoneta. Já věřím, že ten den jednou přijde. Skoro, děkuji. Je to katuje mikrofon, když řvu? Jo, vždycky. Ne, to ti v přímém přenosu už odchází hlasivky, to se nekatuje. To je spíš tím Discordem, hele. Pojď! Medichare, jak vidíš šanci na svoji výhru v cinkačka turnaji? Víš co, já nebudu říkat, že vyhraju toko, ale logicky mám tady ze všech nejméně fanoušků, takže v mém fanklubu bude nejméně lidí a tím pádem, když vyhraju, budeš mít největší šanci v tom slosování něco vyhrát. To je actually docela chytrý. Problém je, že seš levej, takže nic nevyhraješ. Aha. Jakoby mě na streamu nekatuje nic, ty vole. To dělá jenom Oldřichovej. Máš možná jiný input, na Discordu máš, než na ten na OBS. Možná to prostě dělá Discord. Nevím, šéfe. Jedinej, co řve, to než čeky nemáš. Tak to je, jak kdybys mi řekl, že jsem hubenější jak Jan Brunslík, ty vole, to je fakt přirovnání na hovno docela, kamaráde. Co to je? No kam mám jít? Aha, tam. Co? Co to je? Chápeš to? Já už to, co je, Hrdio? Já už tomu asi rozumím. Máš tam velkou šipku navrch, Hrdio. No to je super, ale jakoby... Je to neprojede tou šipkou, Tak to je pech, Fogl. Tak si do toho asi málo šťouchnul. Tak to je mi, Pavle, strašně moc líto. Aha. Já myslím, že mám jít do toho tunelu, že mě to tam vyzdvihne, jak předtím. Tady? Jo, takhle. Vidím ten secret, ty vole. Kde byl? Na začátku někde? Na stropě, úplně na stropě a musel se odrazit o tu druhou stěnu, aby sletěl zpátky. Jo, tam ten portál. Jo. Ale jak se otočíš? Odrazíš se o stěnu. Jo. Ty vole. Jasně, no. No tady ty secrety nejsou worth zkoušení. Tady ty jsou těžký, no. Tohle outro k meteoře. Gigi. Proč už to říkáš tak popáté asi? Co? Se tam nikdo nezastal. Intro k meteoře, co to znamená? To říkal Petr, když pošel. Jo, takhle. Já jsem to viděl, tu reakci na Linkin Park. Jo, to intro k meteoře, já pustím, vole, 13. písničku. No. Ten instrumentální song session, jo. Možná myslel intro. No a hele, jdem hrát něco teďka, nebo ještě jednu mapu? To už je 10:30. No, o čem to je? Melichar už ani neplatí suby. Já zase, vždycky to je hajzet, vole, co dostane suby od Melichara. Co? Ty to mi jako budeš dlužit už 10 subů, nebo co? Jo, připiš mi to na účet. Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Co? Sub guys, tak, co jdeme tady, Pamo Party? Dal bych. Melichare, 10 subů, dělej. Včera si takhle i Irl drsnej nebyl. Jako teď na Discordu, Honzo. Chovej se stejně jako za možnosti. Jakže jsem Irl drsnej nebyl? Chovej se stejně jak v reále. Proč mi člověk, který co dobu brečel, že nestihne vlak do Ostravy, bude říkat, že jsem nebyl drsnej? Kámoško, oni normálně nulová pokora. Zaplavná Ostrava, pokora? Já musím do hranic na Moravě, riskovat život
A on hovno, ty jsi riskoval život. John Mariánek riskoval život, když tam odmetal ten štěrk. Pokora, pokora, žádnej soucit k obětem povodní, to je síla, ty vole. Ty jsi tak já něco tak riskoval. Co jako očekávat od někoho, kdo reaguje na klešnu? Nulo. Nic už mi nepřekvapuje asi. Jasně, no. No co tam je? Wormsy, Fazma, tak, dáme Paml. Little Company, Paml. Já jsem pro Paml. Jsem pro Paml. Yes, let's go Paml. Okay. Ani ti nehodí domů? Ne, no. Tady zkoušeli jsme všechny ty namodovaný miniery. Já mám Ostravy, ty vole. 4 no. hodiny z Prahy. Kámo, doslova máš auto za 5 mega, který jezdí samo. Do Ostravy nechceš vlakem. Doslova... Do Ostravy nechceš ničit. Doslova bys to zadal z Byslavice a už by to jelo samo.